Kladně se odehrála situace, která jasně ukazuje, jak politika může pronikat do sportovního světa. Hokejový klub Rytíři Kladno, jehož majitelem je slavný Jaromír Jágr, angažoval brankáře Julia Hudáčka, jenž si odbyl angažmá v ruské KHL. Toto rozhodnutí vyvolalo kritiku ze strany některých fanoušků, bývalých hokejistů a významně také ze strany politiků, kteří se veřejně profilují jako zastánci demokracie. Například europoslanec Zdechovský doslova nad tímto počinem neskrývaně jásal. Ironí je, že právě tito politici, kteří se hlásí k demokratickým hodnotám, aplaudovali rozhodnutí klubu vyhodit hudáčka pouze na základě jeho předchozího angažmá. Tento krok odhaluje zajímavý kontrast mezi proklamovanými demokratickými principy a skutečným jednáním. Je to případ, kdy politické přesvědčení a veřejný tlak převážily nad sportovními zásadami jako je nestranost a spravedlnost. Dominik Hašek, sám bývalý hráč KHL, vystoupil jako jeden z kritiků Hudáčkova angažmá. Toto posouzení ze strany Haška, který měl v minulosti podobnou zkušenost, odhaluje zajímavý pohled na to, jak různí lidé mohou být hodnoceni odlišně v závislosti na aktuálním politickém a společenském kontextu, což znovu poukazuje na to, že když dva dělají totéž, není to totéž. Prostě dlouholeté rány pukem do hlavy udělali své. K této situaci se vyjádřil i Jaromír Šmátrala, který je předsedou dozorčí rady Slovenského hokejového svazu a kandidátem do parlamentu za hnutí republika. Šmátrala v rozhovoru ostře skritizoval Haška a vyzval ho, aby se omluvil a vrátil peníze, které vydělal v KHL. Šmátrala také poukázal na to, že Hašek nemá morální právo soudit hokejisty, kteří hrají v ruské lize, když sám hrál v NHL, kde podporoval americkou politiku, která je zodpovědná za mnoho válek a lidských tragédií. Šmátrala také použil slovenské přísloví, které říká, že vůl zapomněl, že byl teletem. Já k tomu dodám jedno české rčení, a to, že aktivní blb je horší než třídní nepřítel. Tato situace v českém hokeji tak ukazuje, jak politika může ovlivnit sport a jak může být sportovní aréna místem pro politické zápasy. Zároveň reflektuje, jak politici mohou využívat sport k prosazování svých agent, Což je v rozporu s ideálem, že sport by měl zůstat mimo politické manipulace a měl by být symbolem fair play a jednoty.